Dobrý večer, jsem moc rád, že jste přišli a já bych vám rád pověděl něco o anarchokapitalismu, což možná není zdaleka taková divočina, jak si zatím myslíte. Otázka je, jestli jste někdy slyšeli slovo anarchokapitalista a pokud ne, jestli jste aspoň libertarián nebo voluntarista. Já vám aspoň ve zkratce povím, co to je. Tito lidé mají rádi svobodu a to není všechno. Jsou to lidé, kteří velice silně věří tomu, že člověk si má rozhodovat o svém životě sám a že když nikomu nic nedělá a neubližuje, tak by na něj nikdo neměl útočit a používat na něj násilí. Tohle je něco, taková krédo žij a nech žít, se kterým se možná s většinou z vás asi shodnu, v takhle obecné, když to řeknu takhle obecně. Na druhou stranu si umím představit, že většina z vás, drtivá většina, v tomhletom pravidlu přesto bude dávat jednu výjimku. A to výjimku státu. Konkrétně, když něco takového, když někdo na někoho zaútočí normální člověk, tak to všichni odsoudíme, ale když něco takového udělá stát, tak je to v pořádku. Ku příkladu stát může vybírat poplatky za služby, které ani využívat nechceme, sbírat o nás osobní údaje a my je dávat prostě musíme, protože když je nedáme, tak k tomu budeme donuceni. A tohle je něco, co se libertariánům nelíbí. Když bych měl nějakým způsobem shrnout, co je to libertariánství v jedné větě, tak bych asi použil větu, kterou řekl pravděpodobně nejslavnější libertarián, kterého určitě znáte, i když ne jako libertariána, a to je Clint Eastwood, který to shrnul, všichni nechají všechny ostatní na pokoji. A to je naprosto trefné. Mnozí lidé si myslí, že libertariáni jsou nějací, já nevím, nebezpeční lidé, kteří se snaží třeba, já nevím, ovládnout svět nebo něco takového. A jako reakce na to vzniknul tenhle ten, řekněme, vtip, který ale hodně dobře vysvětluje, co jsou libertariáni zač. Tady plně plánují ovládnutí světa, aby mohli nechat všechny na pokoji a v klidu žít. A já osobně tíhnu už léta k osobní ekonomické svobodě, což víceméně znamená, že jsem pravděpodobně libertariánem dávno předtím, než jsem o tom věděl. A jenže ono, jedna věc je, když si řekneme svoboda, to je krásná věc a je spousta hezkých myšlenek, které se dají takhle pěkně říct jednou větou, řekněme. Na druhou stranu za většinou různých filozofií, co jsem v životě potkal, tak velmi často nebyl až tak zásadní background. Libertarianismus je v tomhletom velice výjimečný, protože za ním je obrovská práce mnoha myslitelů, je to více než 100 let starý směr. A když jsem tohle všechno zjistil, že to má to ohromné pozadí, tak jsme společně s dalšími libertariány založili Institut Ludwiga von Misese a chtěli jsme tyhle ty myšlenky předávat dál. Takže jsme publikovali knížky, psali články, překládali, pořádali letní akademie pro zájemce a tehdy na tom dělali, když to začínalo, prakticky všichni český libertariáni, takže tehdy nás bylo celkem asi 5. A v tuhletu chvíli já jsem ještě nebyl anarchokapitalistou. V tu chvíli jsem věřil tomu, že stát má být malý a nedělat skoro nic, ale bezstátní společnost mi přišla jako něco naprosto absurdního a ujetého. Každopádně v tom institutu Ludwiga von Misese byli dva anarchokapitalisti, se kterými jsem se o tom hodně dohadoval a nakonec jsem se rozhodl napsat článek, ve kterým jim dokážu, že na volném trhu nemůže být zajištěno právo, justice, spravedlnost, protože k tomu je prostě potřeba stát. Tenhle článek jsem psal asi půl roku, byl jsem přitom hodně poctivý, hodně jsem to promýšlel, hledal si různé zdroje a byl jsem až tak poctivý, že jsem nakonec, mi z toho vyšel pravý opak, než jsem zamýšlel. Co znamená, že ten článek nakonec byl o tom, že volný trh dokáže poskytovat právo dokonce ještě lépe než stát. Proč to ale říkám? Říkám to proto, že anarchokapitalismus je myšlenka, která každému na první pohled přijde hrozná a bezstátní společnost je něco, po čem si představíme absolutní anarchii. A až když tomu člověk věnuje hodně času, tak třeba pochopí, jak je to myšleno a třeba dojde k něčemu jinému. Neříkám, že se to vždycky musí stát. Každopádně to prvotní odmítnutí je tam vlastně skoro u každého. Když jsem něco takového zjistil a prošel a hodně se o tom přečetl, tak vlastně už asi posledních 10 let je to můj největší koníček a poslední roky už je to koníček v podstatě jediný, protože už skoro nic jiného v životě nedělám, než že o tomhle čtu, přednáším a seznamuju s tím lidi. A to má své výsledky a má to smysl, protože z těch původních 5 libertariánů aktivních v České republice jsou jich dneska 1000,
Samozřejmě nejenom díky mně, je to práce celé spousty lidí, protože ty myšlenky prostě šíříme a jsou evidentně pro lidi zajímavé. A v posledním roce je tady velký boom především anarchokapitalismu, což je možná i důvod toho, proč tady teď stojím a proč mě organizátoři pozvali na TEDx. A já bych vám rád řekl, jak tenhle ten anarchokapitalistický boom, že se o tom teď mluví, začal. Začalo to tak, že se moje snoubenka rozhodla vydat moje texty jako knihu. To tady dneska se mnou sedí a byl to asi dobrý nápad, protože když já jsem si tím tak úplně jist nebyl, protože jsme si řekli, OK, tak uděláme na to crowdfunding a nech volný trh ukáže, kolik, jak moc se toho lidi cení, jestli jsou ochotni na to přispět. No a původní plán byl, že když vybereme 65 tisíc, tak uděláme paperback a když 80 tisíc, tak knížku v pevné vazbě. A já jsem se docela bál, že o to nebude zájem a že ten projekt prostě krachne. No a když jsme vyhlásili tu kampaň, tak jsem odjel ráno do práce a než jsem z domu přijel do práce, tak jsem se podíval na telefon a tam mi snoubenka psala, hele, máme tam 40 tisíc. Jsem si říkal, wow. Druhý den už tam bylo 100 tisíc a protože to byla dvouměsíční kampaň, tak tam nakonec přistálo 27 milionů, což byl popravdě řečeno značný šok. No a my jsme se zavázali, že z těch peněz si nevezmeme ani korunu a všechny je použijeme právě na propagaci toho, čemu věříme. Co jsme udělali a celkem to vyšlo minimálně na to, že občas se už teď o anarchokapitalismu, o kterém se dlouhá léta nikde nemluvilo, můžete například dočíst i v některých mainstreamových médiích. No a takhle vypadá ta knížka, kterou jsme vydali, designérka si pohrála a určitě, pokud budete mít zájem, tak si ji můžete taky koupit. Každopádně, hlavní věc, to nejzajímavější, proč to všechno děláme? A děláme to z více důvodů. Většinou, když se člověk dostane k něčemu takovému, k anarchokapitalismu, tak většinou proto, že mu připadá stát jako hrozně neefektivní. A ono je to pravda, když to začnete zkoumat víc, protože ze začátku řeknete, no jsou hrozný politici a musíme udělat lepší zákony a lepší politiky a tak dále. Takhle potom objevíte, že existuje něco jako rakouská ekonomická škola, což je ekonomický směr přes 100 let starý, který vysvětluje a dokazuje a je zatím spousta práce a jeden z významných představitelů je dokonce nositelem Nobelovy ceny za ekonomii, že ten stát efektivní ani být nemůže. I kdyby všichni chtěli, i kdyby všichni politici byli čestní a i kdyby všichni úředníci byli skvělí, schopní, profesionální, tak stát nebude efektivní. Něco takového se dá poměrně dobře dokázat a je to zajímavá ekonomická teorie, která je bohužel velice opomíjená, především z toho důvodu, že když politikovi představíte dva ekonomy a jeden mu řekne, měl bys udělat tohle, tohle a tohle všechno a druhý mu řekne, nedělej nic a nejlépe odstup a nech lidi, ať si dělají, co chtějí, tak koho si ten politik asi tak vybere. Každopádně tohle není jediný důvod. I když pro mě a skoro pro každého, kdo se k tomu dostává, je to asi tak ten nejpodstatnější. Můj hlavní důvod, proč jsem anarchokapitalistou, je etika. Je to proto, to, co jsem říkal už trošku na začátku, že mi prostě připadá extrémně neetické a nemorální, když někdo někoho násilím nutí dělat něco, co ten člověk nechce, pokud ten donucený nikomu nic neudělal. Já to tady můžu říct třeba na nějakém příkladu, ale těch příkladů je celá spousta. Ale já kdybych se třeba teď rozhodl, že budu svoje děti vychovávat doma, že je budu vzdělávat, že je nedám do státní školy, že je nebudu nechávat nikde přeskušovat, ale nebudu je nějak trápit, budu se jim věnovat, budu je prostě vzdělávat a všechno bude skvělý, tak stejně nakonec přijde sociálka a ty děti mi vezme. Protože nějaký úředník řekl, že takhle se to dělat nemá. A mně prostě přijde extrémně špatné někomu unášet děti, ačkoliv nic neudělal. Úplně stejně je to v mnoha dalších ohledech. Když vezmeme příklad z nějakého úplně jiného soudku, když si chcete trošku třeba upravit svůj vlastní dům, nebo si postavit na zahradě kůlnu, nebo jenom pokácet strom, tak musíte žádat úředníka o povolení. A když to uděláte bez toho, tak dostanete pokutu a když ji nebudete chtít zaplatit, tak proti vám bude užito nakonec násilí a budete donuceni. A tohle mi připadá strašně špatně. A celá spousta lidí tohle bere, jako že to tak hrozný není, protože když to dělá stát, tak vlastně je to v pohodě. A nakonec, když se ty lidi takhle v úzovkách proviní, tak je zavřeme do vězení a řekneme si, oni si to zasloužili. Přesto, když někdo, soukromý člověk, někoho zavře,
do klece, do sklepa, někam ho uvězní, tak to bereme jako jednu z nejhorších věcí. Když to udělá stát, tak nám to přijde celkem v pohodě. A z jakého důvodu? No jsme na to prostě zvyklí. Jsme zvyklí a všude slyšíme, že stát to dělat musí a že je to tak správně. A tohle všechno myšlení pochází právě ze vzdělávacího systému, který je, jak všichni víme, taky státní. A to, na co narážím, je jeden fousatý vtip, který říká, jaký je rozdíl mezi státem a mafií. No takový, že mafie nemá vzdělávací systém, skrze který nás celé dětství učí, že to, co dělá, je něco víc než organizovaný zločin. Tohle je samozřejmě trošičku nadnesené, ale není to tak daleko od pravdy a ta poenta v tom je. Etatismus, víra ve stát, je největší náboženství současnosti. Ačkoliv si to mnoho lidí neuvědomuje a jako náboženství to skoro nikdo nevnímá. Když jsme ve škole, celé dětství, 8 hodin denně, dohromady určitě tisíce hodin, sedíme ve třídě a koukáme na státní znak, podobiznu prezidenta, teď už možná někdo tu podobiznu prezidenta sundává, ale pořád je tam ten státní znak a ta symbolika. A ještě dřív, než se naučíme o tom, co je stát, vůbec nějak přemýšlet, nebo o tom můžeme diskutovat, tak se naučíme úctě k vlajce, k hymně a tak dále. Což je ale přesně to, co dělá náboženství. Napřed nás učí něco uctívat a pak až je nám dovoleno o tom přemýšlet. A tohle je přesně to, co se děje v té škole. Naučíme se úctě k něčemu a pak až to můžeme podrobit kritickému myšlení. Ale jak můžeme něco podrobit kritickému myšlení, když jsme jako první se to naučili uctívat? No a proto, když někomu řeknete o bezstátní společnosti, tak přijde typicky okamžité emotivní odmítnutí. A je to odmítnutí, které přijde většinou strašně rychle. Na to, aby si člověk rozmyslel, jaké všechny důsledky by měla bezstátní společnost, určitě potřebuje desítky nebo stovky hodin, abyste si promysleli, co to bude znamenat ohledně zdravotnictví, školství, právního systému a tak dále. Tohle není něco, co zvládnete za 5 minut, ani za hodinu. Ze své zkušenosti vím, že to trvá určitě desítky, stovky hodin. Přesto, když někomu řeknete bezstátní společnost, tak má hned jasno, že je to špatně. No, to asi ne, protože si to promyslel. Protože to odsoudí hned v první minutě, co minutě, v prvních 5 vteřinách. A proč asi? No přesně proto, že už mu bylo mnohokrát řečeno, že to nemůže fungovat a že je to špatně, aniž se nad tím někdy zamýšlel nebo se ohledně toho vedla nějaká diskuze. No a tohle je vlastně naše mise a je to, co děláme. Snažíme se, aby se lidi nad tímhletím aspoň zamýšleli. Ne vždycky to musí přijmout a často mají dobré argumenty, proč to nepřijmout. Každopádně rádi bychom, aby nad tím lidi aspoň zkusili přemýšlet. A je jedna hrozně důležitá věc ohledně toho, na co nesmíme zapomínat. A to, že anarchokapitalismus není možný přivést nějakou revolucí nebo násilím. Tohle prostě nejde. A říkám to tady zejména proto, že spousta lidí, kteří mají nějaký zajímavý nápad, často většinou určitě znáte nějaké kolektivistické levicové anarchisty, tak jsou to revolucionáři, kteří si myslí, že musí povraždit politiky a převzít moc a všechno se to tady podřídit. Jenže tohle nejenom, že to je špatně, ale ono to hlavně nikam nevede v případě anarchokapitalismu. Protože anarchokapitalismus to je svoboda. A svobodu lidem nelze vnutit. Já i kdybych teď získal moc a mohl lidi k něčemu nutit, tak mám dvě možnosti. Buď jim řeknu, jste svobodní, a v takovou chvíli oni si znovu založí stát. Takže jsem to nemusel vůbec dělat. A nebo jim řeknu, nesmíte si založit stát, já vám to zakazuju, a v takové chvíli se stanu diktátorem a jsem stát sám. Což znamená, že k anarchokapitalismu se nemůžeme dostat násilím ani revolucí. A jedinou možností je ukazovat mírumilovně lidem, proč stát nepotřebují. Což je třeba to, o co se snažím teď tady, v tuhle chvíli. A určitě, když to posloucháte, tak i to vidím z vašich obličejů, kolik odmítavých reakcí už přišlo za takhle krátkou chvilku. A určitě si mnozí z vás říkají, no jo, ale jak by bez státu mohlo fungovat to či ono? Obecně platí víceméně tohle. Pokud je něco důležité a něco potřebujeme, tak jsou lidi za to ochotni platit. A když jsou za to ochotni platit, tak někdo může na volném trhu na tom vydělat. A v tom případě tu službu začne poskytovat. Naopak, když lidi za něco ochotni platit nejsou,
No tak v tom případě to asi není tak důležitý. Tenhle ten obrázek to vystihuje jako takový lehce vtipný graf, že se ptá, jestli je to důležitý, a když se to lidi bez donucení nejsou ochotni platit, tak se zpátky vracíme k té otázce, jestli je to důležitý, což je mimochodem velice dobrá otázka. No a já si uvědomuji, že samozřejmě takovéhle shrnutí by asi, já nevím, nestačilo, nebo prostě není to dostatečné, protože si určitě můžete představit celou spoustu věcí, kdy na tohle to prostě neodpovídám. Čili když si řeknete, kdo by bez státu stavěl silnice nebo něco takového, tak prostě z takového grafu asi tu odpověď úplně nevyčtete. Protože je to něco takhle, řekněme, ne úplně jednoduchého a ne úplně běžného, tak o tom přednáším, píšu o tom knihy, mám o tom web a věnuju se tomu hodně, takže kdo by o tom měl zájem, může navštívit tenhle ten web www.urza.cz, kde rozebírám i ty jednotlivá odvětví, můžete si tam najít moje přednášky, a nebo webkniha.urza.cz, kde si můžete se na tu knihu, kterou jsme napsali. Tak či tak, bych vás chtěl poprosit, zkuste, když jsem vám tady řekl myšlenku, která se vám určitě nelíbí a určitě s ní v mnoha ohledech nesouhlasíte, je důležité si uvědomit, že není třeba ji přijmout úplně celou a zejména ne hned. Což znamená, že jestliže já tvrdím, že bez státu můžeme mít školství, zdravotnictví, sociální péči a tak dále, všechno, tak pokud vy se na to podíváte a řeknete si, OK, skoro nic z toho nejde, nic z toho není možný, všechno je to kravina, ale řeknete si, OK, tak třeba jenom ty hasiče nebo něco, kdyby vás to nějakým způsobem přesvědčilo, tak i tohle už beru nějakým způsobem za úspěch. A hlavně to, že jste nad tím přemýšleli. Mým cílem primárně není to, aby lidi šli a opakovali to, co říkám. Protože lidi, kteří chtějí, aby po nich ostatní opakovali, tak většinou argumentují. Útočí na emoce a snaží se nějakým způsobem dělat líbivou reklamu. Tohle je něco, co my neděláme. My se snažíme spíše logicky argumentovat a dávat lidem něco, co si můžou promyslet. Takže vlastně všechno, co po vás chci, je přemýšlejte o tom. Budu za to moc rád. Děkuju vám.